Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Nanusvarta Vimudanam. Nanusvarta Vimudanam. Brahmatanam Srihaya. Onasmayam Masam. Gopavakyai Satam Gati. Nanusvarta Vimudanam. Brahmatanam Srihaya. Ahunasmayam Masa. Gopavakyai Satam Gati. Nanusvarta Vimudanam. Brahmatanam Srihaya. Ahunasmayam Masa. Gopavakyai Satam Gati. Nanusvarta Vimudhanam. Nanusvarta Vimudanam. Brahmatanam Srihaya. Ahunasmayam Masa. Gopavakyai Satam Gati. Nanusvarta Vimudanam. Brahmatanam Srihaya. Ahunasmayam Masa. Gopavakyai Satam Gati. Mataji. Nanusvarta Vimudhanam. Brahmatanam Grihaya. Ahunasmayam Masa. Gopavakyai Satam Gati. Read the word for word translation. Nanu. Jistě. Svartha. Pravého prospěchu. Vimudhanam. Kteří jsme byli zmatení. Pramatána. Kteří jsme byli odpojení. Grha ihaya. Zaopatřováním domácnosti. Aho. O. Naha. Nám. Smáramasa. Připomněl. Gopavakyai. Slovy pastáčky. Tam. Transcendentální duší. Gatihi. Konečný cíl. Indeed, infatuated as we are with our household affairs, we have deviated completely from the real aim of our life. But now just see how the Lord, through the words of this simple cowherd voice, has reminded us of the ultimate destination of all true transcendentalists. Ve své posedlosti péči o domácnost jsme se úplně odklonili od pravého cíle života. Ale podívejte, jak nám nyní Pán slovy těchto prostých pasáčků připomněl konečný cíl všech pravých transcendentalistů.
And there is no purpose, so we will read also the next verse. Tak přečteme další verš. Anyata purnakamasya kaivalyatya sampate isita vyai kim asmabhir isayetat hidambanam. Otherwise, why would the Supreme Controller, whose every desire is already fulfilled, who is the master of liberation and all other transcendental benedictions, enact this pretense with us, who are always to be controlled by him? Proč by jinak nejvyšší vládce, jehož každá touha je chce být splněná, a jenže vládcem osvobození a všech ostatních transcendentálních požehnání, hrál s námi, kteří mu věčně podléháme tuto klamnou hru? Purport. Although Lord Krishna is the absolute truth, he humbly sent his coward boy friends to beg food from the Brahmins. In so doing, he exposed the Brahmins' foolish arrogance and established the glories of his own transcendental beauty by attracting their very wives to surrender at his lotus feet. Význam. I když je Pán Krishna absolutní pravdou, pokorně poslal své přátelé pasáčky, aby od bráhmanů vyžebrali jídlo. Tímto jednáním odhalil hloupou povýšenost bráhmanů a vyjevil slávu své transcendentální krásy, když jejich vlastní manželky okouzl tak, že se odevzdali u jeho lotosových nohou. Vandeham Siyudha Pandakamanam Siyum Vaisnavamsa Siyupam Vidatam Saganaragnatam Tam Satim Satvaitam Savadutam Vaidam Saitam Krishna Tanya Deva Sri Radha Krishna Padam Saganalita Shikshana Kamisham Hey Krishna Karuna Sindhu Dina Bandhu Chatpati Kovesha Gopakanta Amakanta Namaste Tapta Kansna Kaurangi Radhe Vindavanesh Vishwani Devi Pranamam Hare Vanka Kalpa Vishakri Pasan Vishapat Nambavan Vyo Vaishnavyo Namanama Jaya Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Siyadvait Vedanta Sivasa Hare Hare Krishna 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 Hare Hare Ram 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 Hare Namo Vishnu Padaya Krishna Vishnu Putri Srimati Bhakti Vinod Swami Namini Namaste Saraswati Vikalpani Pachari Nirvashit Nirvadi Spachai Spachata Srapalpan. So these Brahmins came to their senses. Ty brahmani se zpamatovali. Srila Vishwanath Bhakti Thakur comments on this verse, which is on the board. Prabhupada komentuje tento verš, který máme na tabuli. And he is reflecting what his Brahmins now were thinking. A rozebírá to, co si ti brahmanové myslí. As he is full in his desires, ever satisfied, Jelikož on je, jeho touhy jsou zcela naplněny. what need does he have of us? Tak k čemu nás potřebuje? That it cannot be anything else except causeless mercy. Nemůže to tedy být nic jiného, než bezpříčinné. The Lord begging for food is the meaning for him. Jaký význam má pro Pána žebrat o jídlo? It is a criticism of our material activities. Je to ve skutečnosti kritika našich hmotných činností. So they are saying the Lord is satisfied within himself. Říkají tedy, že Pán je spokojený sám v sobě.
He does not need to beg for food. Nemusí žebrat o jídlo. Why should he do that? By to měl dělat. It's criticizing our material activities. On tímto chtěl jenom skritizovat naše hmotné činnosti. But Lord Krishna is doing that also in Bhagavad Gita. Pán Krishna tohle dělá i v Bhagavad Gita. First, in text 240, is glorifying devotional service. Nejdříve verši 240 objevuje oddanou službu. It says, in this endeavor there is no loss or diminution, and a little advancement on this path can protect one from the most dangerous type of fear. Tak říká, toto úsilí je prosté ztráty či úbytku a i malý pokrok na této cestě může člověka ochránit před největším nebezpečím. And then in text 42-43 is criticizing these activities in which these Brahmins were engaging in. A potom ve verši 42 a 3 tak kritizuje ty materialistické činnosti, které právě dělali ty brahmanové. Já mýmam pušpitam váčam pavvanča vypášitaha Veda vatarata pasta nanyat astiti vadina karmatmana svahapara chanma karma palapadam kiyesha vishasaba ulam bogashpara katim prati. Men of small knowledge are very much attached to the flowery words of the Vedas, which recommend various fruitive activities for elevation to heavenly planets, resultant good birth, power, and so on, being desired for sense gratification and opulent life. They say that there is nothing more than this. Lidé s chabým poznáním velmi lpí na květnatých slovech ved, když doporučují různé plodonosné činnosti vedoucí k dosažení nebeských planet, vznešeného původu, moci a dalších předností. Touží po smyslovém požitku a životě v hojnosti. A tak říkají, že nic víc než to neexistuje. So they were attached to the flowery words of the Vedas. Že oni byli přitahováni těmi květnatými slovy ved. To the flowers, but not the fruits. Jinými slovy byli přitahováni ke květinám, ale ne k plodům. The dasas army of Vidya, it's Krishna who is the fruit, is to be known by the Vedas. Je to Krishna, který je tím plodem. On má být poznán prostřednictvím ved. And the ultimate activity recommended in the Vedas is devotional service. A nejvyšší činnost, kterou Vedy doporučuje, je oddaná služba. But they wanted fruitive result and going to heaven. Ale oni chtěli ty plodonostné výsledky a dostat se do nebe. And they were like the verse says, they say there is nothing more than this. That's the goal of life, is going to heaven. A jak ten verš říká, tedy není nic víc než to v životě, není nic vyššího než jít do nebe. But now they understood, we were deviating from the goal of the Vedas. The goal is Krishna. Ale teďka pochopili, že my jsme se odklonili od cíle ved. Cíl ved je Krishna. So they became intelligent. Se stali inteligentní. They got their intelligence back. Získali zpátky svou inteligenci. Yeah? People in general are not very intelligent. Srila Prabhupada writes in the purport. And due to their ignorance, they are attached to fruitive activities of the karma kanda section. Jo, Prabhupada píše ve významu. Lidé většinou nejsou příliš inteligentní a ve své nevědomosti se upínají k plodnostním činnostem, které doporučuje část věd zvaná karma kanda. And the whole philosophy of karma kanda is explained in summary in the purport by Srila Prabhupada. No, Prabhupada shrnuje celou filozofii karma kandy v tom výkladu. But to Arjuna, Krishna says to Arjuna, yes, give this up, transcend the modes of nature. Tam Krishna říká Arjunovi, zdej se toho, transcenduj kvality přírody. Yeah, it says, Nistra guna babarjuna,
It says this karma kanda deals with the three modes. You should transcend these modes. On říká, karma kanda pojednává pouze o 3 kvalitách té přírody, měl bys tyto kvality transcendovat. And come free from this duality of good and bad in this world. Osvobodit se od duality dobra a zla v tomto světě. Because this good and bad is for the body. Protože to dobro a zlo se týká jen těla. And that if we become absorbed in this so-called what's nice for the body and what gives this stress to the body, that's attachment and aversion. Když se absorbujeme v tom, co je dobré nebo špatné pro to tělo, to znamená připoutanost a odpor. And this attachment and aversion makes this bodily concept of life stronger. Tato připoutanost a odpor zesiluje tělesné pojetí života. One identifies more and more with the body. Stále více se pak osoba stotožňuje s tělem. And Krishna says this attachment and aversion are obstacles for spiritual advancement. Krishna říká, že tato připoutanost a odpor jsou překážky pro duchovní pokrok. There's also a comment of Jiva Goswami. Jiva Goswami taky dává svůj komentář. Devotional service to the lotus feet, to the Lord's lotus feet, is the root cause of all perfections. Oddaná služba to svým nohám Pána je příčinou veškeré dokonalosti. There can be no perfection of goals without bhakti. Nemůžeme dosáhnout dokonalosti našich cílů bez bhakti. So they understood now we have deviated. Takže oni teď pochopili, že my jsme se odklonili. They became bewildered about the goal of life. Byli zmateni ohledně cílu života. And they became completely involved with household rites. A úplně se zapletli do různých domácích rituálů. So they say as Krishna by his actions, by sending cowboys to beg and attracting their wives, he has reminded us about the goal of life. Oni říkají, že Krishna tím, že poslal pasáčky, aby žebrali to jídlo našich manželek a ty manželky tak byly přitahovány. Krishna je tak tím ukázal nám Krishna cílem života. Thus only by mercy have we been made to, only by his mercy can we now realize him. Pouze jeho milostí ho můžeme poznat a realizovat. He educated us, Krishna says. He educated us. On nás vzdělává. That we were intelligent and did not understand, but now we understand. Jsme to nechápali, a teď jsme to pochopili. Sanatan Goswami has also a comment. Sanatan Goswami dává taky komentář. So this Brahman said, why did he ask us for rice? Brahmani řekli, proč nás žádal o rýži? That certainly we were ignorant about our real interest. No jistě jsme nevěděli, co je naším skutečným zájmem. Our real interest is bhakti. Náš skutečný zájem je bhakti. But we were absorbed in household activities. A my jsme se absorbovali v domácích činnostech. And therefore we were inattentive to the Lord. Proto jsme nedávali žádnou pozornost Pánovi. We were completely insane with household actions. My jsme nešírali těmi domácími povinnostmi. And completely proud. A byli jsme zcela pyšní. He made us remember us. A on způsobil, že jsme si na ně vzpomněli. Because he is the goal of all persons who are following Dharma. Protože on je cílem všech osob, které následují dharmu.
But we were absorbed in sacrifices. We were thinking we are following dharma. My jsme dělali oběti a mysleli jsme si, že následujeme dharmu. So Krishna is the goal, they said, and we did not realize that because we were stupid. Oni říkají, Krishna je cílem, a my jsme to nevěděli, proto jsme byli hloupí. There are much more commentaries. Existuje ještě mnoho dalších komentářů. But the message for us is, yes, we should always remember the goal of life in everything we do. Poselství pro nás je to, že cokoliv děláme, bychom měli mít na paměti cíl života. And Sukadeva Goswami in the beginning of the second canto, Sukadeva Goswami na začátku druhého zpěvu, he warns us about that. Nás varuje ohledně toho. It's 214. Deyapatya kalatesho atmasenyas asatvapi tesham pramatunitanam pashanapena pashyati. Persons devoid of Atma Tattva do not inquire into the problems of life. Osoby, které neznají Atma Tattvu, se nedotazují na životní problémy. Being too attached to the fallible soldiers like body, children and wife. Jsou příliš přitahováni k dočasným vojákům jako tělo, děti a manželka. Although sufficiently experienced, ačkoliv mají dostatečnou zkušenost, they still do not see their inevitable destruction. to nejsou schopni vidět svůj nevyhnutelný zánik. It is not that Sukadeva Goswami is condemning household life. Není to tak, že Sukadeva Goswami by tady odsuzoval život hospodáře. But household life must be combined with spiritual inquiring in the problems of life. Ale život hospodáře musí být spojen s dotazováním se na duchovnost, s dotazováním se na problémy života. And one should use the Hriyastashram to attain the goal of life. A člověk by měl využít Hriyastashramu k dosažení cíle života. If one becomes attached and absorbed in all the problems of life and forgets Krishna, Když se někdo připoutá a ponoří se do těch životních problémů a zapomene na Krishnu. trying to solve these problems, Začne jenom řešit ty problémy. and by that forgetting one's spiritual practice, A kvůli tomu zapomene svou duchovní praxi. then one is in problems. Tak One deviates from the goal of life. člověk se ocitá v problémech a zapomíná na cíl života. Still one does not see the inevitable destruction. Nevidí svůj nevyhnutelný zánik. Soon the whole show is over. Brzy to celé show skončí. Because this world is a world of death. Tento svět je svět smrti. Yes. Are we going to fight with material nature, our own life, or our entire life, and forget Krishna? Budeme se pokoušet tedy bojovat s tou přírodou celý život a zapomeneme na Krishnu. The struggle for existence. To je zápas o existenci. So what's condemned here is that one is too attached. Co se tady odsuzuje, je přílišná připoutanost.
Attachment to family members should be there. Potaz k členům rodiny by tady měla být. That yes, this is important lesson for us. To je pro nás důležitá lekce. That always keep the goal in life in your mind. Neustále udržujte v mysli cíl života. And spend all your activities around attaining this goal of life. Koncentrujte všechny vaše činnosti okolo tohoto dosažení tohoto cíle. Srila Prabhupada in a purport of Bhagavad Gita said, one should arrange one's life in such a way that one can 24 hours a day do nothing else and think of Krishna. V jednom výkladu Bhagavad Gita Srila Prabhupada píše, že bychom si měli zařídit život tak, abychom nemohli 24 hodin dělat nic jiného, než myslet na Krishna. So these Brahmins came to their spiritual intelligence. Tyto brahmani získali zpět svoji duchovní inteligenci. And the spiritual intelligence is given by Krishna within. Duchovní inteligenci dává Krishna zevnitř. When their wives came back and they saw their detachment from family life and their ecstatic symptoms, they start to appreciate their wives. Když se vrátili jejich manželky a oni viděli, jak jsou extázy a jak jsou odpoutané od rodinného života, tak začali své manželky oceňovat. So they were appreciating now pure devotees. Teď vlastně oceňovali čisté oddané. And by appreciating them, and Krishna gave them intelligence. Díky tomu, že to oceňovali, tak Krishna jim dal inteligenci. They accepted them as their guru. Oni ty manželky přijali jako své guru. They became humble. Stali se pokornými. They start to understand, yes. But we were very foolish. Tady chápat, že ano, my jsme byli velice hloupí. We were doing the sacrifices, were complete, absorbed, thinking this is very, very important. Dělali jsme ty oběti, dělali jsme to úplně složeně a mysleli jsme si, jak je to důležité. Going to heaven. Jít do nebe. But it was not important. V skutečnosti to nebylo důležité. If you go to heaven and you attain it, still you have to come back here. Když se dostanete do nebe, stejně se musíte vrátit zpátky. So it is of no use going there. Jít tam nemá žádný smysl. For a devotee, the heavens is hell. Pro oddaného nebe je peklo. It's hell because the atmosphere for sanctification is 1,000 times stronger than here. Je to peklo proto, že ta atmosféra, nálada smyslového požitku je 1000krát silnější, než je tady. So the chance you will forget Krishna is much greater in this material heavens. Takže v tomto materiálním nebi je ta šance, že zapomenete na Krishnu, je mnohem větší. And there's also envy. A je tam taky závist. Mostly they are in goodness, but there's also envy. Většinou oni jsou v kvalitě dobrá, ale existuje tam i závist. And there are fights with demons. A jsou tam i boje s démony. It's not such a peaceful life. Yeah, we imagine these heavens. V tom nebi není až tak klidný život, jestli můžeme představit. And then you have finally to come back to the earth. A nakonec se musíte vrátit zpátky na zemi. When the credits are over. Když váš kredit je vyčerpán. But they were taking that as their goal of life, to go to the heavens. Ale oni si mysleli, že jít do nebe je cíl života. That
But now they start to understand. Ale teď to začínají chápat. So there is material intelligence and spiritual intelligence. Existuje hmotná a duchovní inteligence. That are two different kinds of IQ. Jsou dva různé typy IQ. One can have a very high material intelligence, but when one's spiritual intelligence is zero, one's life is wasted. Někdo může mít vysokou materiální inteligenci, ale pokud jeho duchovní inteligence je nulová, tak promrhá svůj život. Because one uses one's intelligence only for making plans for enjoying himself. Že použije svou materiální inteligenci jenom proto, aby plánoval požitek v tomhle světě. Therefore, Krishna gives us a solution at the end of the third chapter. Krishna dává řešení na konci 3. kapitoly. We should purify our intelligence by hearing transcendental knowledge. Měli bychom očistit naši inteligenci nasloucháním transcendentálního poznání. And based on that transcendental knowledge, we should direct the mind and the senses to engage in devotional service. A na základě této transcendentální inteligence potom bychom měli zaměstnat mysl a smysly oddanou službě. But real spiritual intelligence starts with when Krishna gives us realizations from within the Dharma Buddhi. Skutečná duchovní inteligence začíná zevnitř, když Krishna nám dá tu inteligenci, dadáme buddhi tam. But what is a sign that your material intelligence is high and your spiritual intelligence is low? Jak poznáte, že máte vysokou materiální a nízkou duchovní inteligenci? Raga, Vaya, Krodha. Attachment to things in this world. Podle toho, že jste připotáni k věcem v tomto světě. Tak? One is fearful because one thinks oneself the body. No, bojíte se, protože si myslíte, že jste toho tělo. Then one becomes angry and frustrated. A pak jste nahněvaní a frustrovaní. But how can we get rid of this material intelligence and replace it by spiritual intelligence? A jak se tedy můžeme zbavit té hmotné inteligence, nahradit ji tou duchovní? Vitaragmaya Krodha, Manmaya Mam Upashita Bhavurkana Tapasa Puttamat Bhavam Agatam. This is saying one can come free from attachment, fear and anger. On říká, že když se někdo dokáže zbavit připoutanosti, strachu a hněvu, by fixing one's mind on me, tím, že upevní svou mysl na mě, and purify one's intelligence to transcendental knowledge. A očistí svou inteligenci skrze transcendentální poznání. That if we become purified, then we get transcendental knowledge. Když se tedy očistíme, tak získáme transcendentální poznání. And if you get transcendental knowledge, then you understand the goal is to develop love for Krishna. Když dostaneme transcendentální poznání, tak pochopíme, že cílem je láska ke Krishnovi. Then therefore Krishna says and then one develops love for me, Krishna says. Nakonec pak Krishna říká, a potom ta osoba rozvine ke mně lásku. And many great sages have done that, Krishna. A Krishna říká, a mnoho svědců v minulosti toho dosáhlo. So he's encouraging us. Many great sages has done it. So why not us? Many have done it. Nás tímto tvrzením povzbuzuje, že mnoho svědců toho dosáhlo v minulosti, tak by to můžeme taky dosáhnout. But these Brahmins were lacking this knowledge. Tyto brahmanové postrádali toho poznání. But now their spiritual intelligence was revived. Teď se jejich duchovní inteligence obnovila.
And that was Krishna's arrangement. A tohle bylo řízením Krishny. Therefore, he wanted to save them, therefore he sent the cowboys to beg food. On je chtěl zachránit a proto tam poslal ty pasáčky, aby tam šli žebrat. And therefore he attracted their wives Proto přitáhnul jejich ženy and turned them into pure devotees. a udělal z nich čisté odany. And they became their gurus. A oni se stali potom gurui. So Krishna does many things at the same time. Krishna vykonává mnoho věcí vždycky zároveň. And that is the conclusion of this pastime, of this chapter. A to je závěrem této kapitoly, této zábavy. Yeah, finally these Brahmins became also devotees. Nakonec ty brahmanové se taky stali oddanými. But it's a great lesson for us. We should not deviate our consciousness from in our lives and our activities from the goal of life. Takže pro nás to velké poučení z toho je, že bychom neměli se nechat odklonit naše myšlenky a činnosti, by se neměli odklonit od cíle života. If Krishna is not in the center of our activities, then we are deviating from the goal of life. Pokud Krishna není v centru našich činností, tak se odkláníme od cíle života. So therefore it's important to dovetail all our activities with Krishna consciousness. Proto je důležité, abychom spojili veškeré naše činnosti s vědomím Krishna. Whatever we do should be connected with pleasing Krishna. Cokoliv děláme, by mělo být spojeno s potěšením Krishna. And pleasing Krishna starts with knowing the Krishna's instruction. Potěšení Krishna začíná s tím, že musíme znát Krishnovy pokyny. If we want to please Krishna, we should be interested to know what he wants us to do. Když chceme Krishnu potěšit, tak bychom se měli zajímat o to, co on chce, aby jsme dělali. And we can know what he wants us to do by study Bhagavad Gita, hearing Bhagavatam. Můžeme poznat, co on po nás chce, studování Bhagavad Gita, nasloucháním Bhagavatam. In this chapter, he instructed his wives of the Brahmins. V této kapitole dával pokyny manželkám Brahmanů. He said you should go back home and assist your husbands. Tak měli byste se vrátit domů a pomáhat svým manželům. They need your help. Potřebují vaši pomoc. But at the same time, Ale zároveň you continue your sadhana pokračujte s vaší sadhanou, of Shravanam Kirtanam Vishnu Smaranam. což je Shravanam Kirtanam Vishnu Smaranam. So, hearing from me, from the pure devotees, Naslouchání od čistých oddaných. and remembering me. Vzpomínání na mě. So that is very important that this Shravanam Kirtanam Vishnu Smaranam becomes the center of our activities. Tedy je velmi důležité, aby Shravanam Kirtanam Vishnu Smaranam bylo středem našich činností. Because Maharaj makes it at the beginning of his meeting with Sukadeva Goswami asked what's the goal of someone who wants, what is the duty of a man about to die? Maharaj Pariksit se na začátku Bhagavatamu ptá, jaká je povinnost toho, kdo právě má zemřít. So and then he speaks first this verse. Persons devoid of Atma Tattva do not inquire in the problems of life. A první odpověď je ten verš. Osoby, které se nezajímají o Atma Tattvu, se neptají nedotazují na problémy života. They have no knowledge of the self. Nemají poznání o vlastním já. They don't know that Krishna is the Guru. Neví, že je Krishna je cílem. They don't know that they are a servant.
Krishna. Neví, že jsou služebníci Krišny. They don't know that they have a relationship with Krishna, Neví, že mají vztah s Krišnou. a relationship of devotional service. Vztah udané služby. But they're attached to family life and so many things. Poutání k rodinnému životu a spoustě věcí. And soon it's all over. The body falls apart. A brzy všechno skončí, tělo se rozpadne. So we should have intelligence and use our life to inquire to inquire in the real problems of life. Bychom měli mít inteligenci a dotazovat se na ty skutečné životní problémy. And know how to get out of this cycle of birth, death, old age. A měli bychom vědět, jak se dostat pryč z cyklu rození a smrti. And therefore, after saying this, Sukadev Goswami says, Tasma Bharata Sarvatma Bharavanishvaram Shvatapyaka Hitapyasya Smartapya Sishtabhyam. If you want to be fearless in 7 days before you leave this world, you should hear about me, chant about me, remember about me, and remember me. A poté, kdy tohle Kareva vysvětlí, tak říká ten verš, že pokud se chceš zbavit strachu v těchto 7 dnech před svou smrtí, tak bys měl naslouchat o Krišnovi, opěvovat ho a vzpomínat na něj. And that will save you from all miseries. To tě zachrání od veškerého utrpení. So these Brahmins understood that now. That is the process. Takže teď si Brahmanové pochopili, že tohle je ten proces. That's a transcendental process which is higher than this karma kanda rituals. Je to transcendentální proces, který je vyšší než rituály karma kanda. That so they came to their senses. They got their spiritual intelligence. Takže oni se spamatovali a získali zpět svou duchovní inteligenci. So, any questions? Nějaké otázky, komentáře? Okay, this is already goal of life, yes, to remember Krishna, chanting Krishna. And before this, we must find what is good and what is bad. Vaita, Bhadra, Bhadra, Namasava, Manodharma. Ibala, Isaba, Brahma. This is it, to say about anything what is good and it is Manodharma. Vaita, Bhadra. And if you say about something is good and is better, it is Brahma. So how to go out of this dilemma? Yeah. Všechno máte jenom světě, co znamená, že je dobré, špatné, tak je spekulace, verš. A řekne o něčem, že je to dobrý nebo špatný, je to chyba. No, jak se z toho Yeah. These ritualistic Brahmins, they were interested in prayas, the immediate good, the enjoyment of the body. Tyto Brahmanové se zajímali o prejas, to znamená okamžité dobro, tedy požitek těla. But the Bhagavatam directs us towards Shreyas, the ultimate good. Ale Bhagavatam nás vede k tomu nejvyššímu dobru, nebo Shreyas. And ultimate good is what's good for the spirit soul. A nejvyšší dobro je to, co je dobré pro duši. For our real soul. Naše skutečné já. And therefore, this good and bad must be seen in terms of what's good for the development of devotional service and what's not good. Proto tohleto pojetí se dobré a špatné musíme vidět na světle
co je dobré pro oddanou službu a co není dobré pro oddanou službu. And that's the essence of instructions. To je ta esence všech pokynů. Therefore, the nectar of instruction starts with that point. Proto nektar pokynů právě začíná s tímto bodem. 6 items which are destructive for devotional service. Tam je popsáno 6 věcí, které ničí oddanou službu. Yeah, and 6 items which are favorable for devotional A service. popisuje 6 věcí, které prospíhají oddanou službu. And if we follow them, then we can start to act spiritually. Pokud tyto věci následujeme, tak pak můžeme začít jednat duchovně. And engage in 6 loving exchanges with devotees. Pak se zaměstnat 6 lásky, které výměná s oddaným. And then we can make spiritual advancement by accepting a spiritual master. Tak můžeme dělat duchovní pokrok tím, že přijmeme duchovního mistra. By offering respect to those who are initiated and serve the pure devotee. A pak můžeme dokázat úctu těm, kteří jsou zasvěcení a můžeme sloužit čistým oddaným. And chant the holy names 24 hours a day. A zpívat svaté jméno 24 hodin. So these are the most essential instruction, and then we find the details in Nectar of Devotion. To jsou ty nejzákladnější pokyny a potom další detaily máme v nektaru oddanosti. 64 items of devotional service. 64 způsobů oddané služby. And that starts also with 10 items we should do, and then after that 10 items we should not do. A v tomhle seznamu taky máme nejdříve 10 věcí, které máme dělat a 10 věcí, které nemáme dělat. Because in the 16th chapter of Bhagavad Gita say, Na pavitam nivitamsa, the demons, they don't know what to do, what not to do. 16. kapitola Gity je řečeno, že démoni nevědí, co se má a co se nemá dělat. They act whimsically. Jednají jenom náladově. That and most people act whimsically, but what they think is good. Většina lidí jedná náladově, dělají jenom to, o čem si myslí, že je dobré. That's a problem, because it's not what we think is good, that this is good. A to je problém, protože často to, co si myslíme, že je dobré, tak dobré není. Krishna says only the Mahajans knows what real good, what's real religion. Krishna říká, že pouze Madhyama ví, co je dobré, co je skutečně náboženství. That like Bhishmadev gives to Yudhishthira Maharaj so many instructions, and he gives instructions which are for all human beings. Jako Bhishmadev dává pokyny Yudhishthira Maharajovi. Dává pokyny, které jsou pro všechny lidské bytosti. Yeah, that one should not become angry. Že se člověk neměl rozhněvat. No illicit sex. Žádný zakázaný sex. There's so many points. A tolik dalších bodů. According to the standards of being a human being of Bhishmadev. Takže tam Bhishmadev popisuje, co je to standard vlastně lidské bytosti. Most people in this world are not human beings. Většina lidí v tomto světě nejsou lidé. They don't know what to do and what not to do. Nevědí, co se má a nemá dělat. They don't know what's their interest. Nevědí, co je jejich skutečné zájmy. And we see these pious Brahmins, even they were bewildered. A vidíme, že tyto zbožní brahmanové dokonce i oni byli zmatení. And we see also the Jnanis are bewildered. Taky gňáni jsou zmatení. Because they think the goal of life is to merge with Brahman. Protože oni si myslí, že cílem života je splynout s brahmany. The yogis are bewildered. They think it's to get mystic power or to merge with Brahman.
Jogíni jsou taky zmatení, ti si myslí, že cílem je získat mystické síly nebo taky splynout s Brahmanem. They're really only the devotees who know the real goal, right? V skutečnosti pouze oddaní znají skutečný cíl života. And they are very rare. A ti jsou velmi vzácní. And all the others are wasting their time. Všichni ostatní jenom mrhají svým časem. The heavy truth. To je tvrdá pravda. Good. Good. Okay. Thank you very much. Shantara Srimad Bhagavatam ki, Srila Prabhupada ki.